První etapa rekonstrukce hasičského stadionu pro výcvik a požární sport je v Hradci Králové dokončená. Na hřišti se budou na požární výjezdy připravovat profesionální i dobrovolní hasiči. Určen bude i soutěžím. Mám velkou radost, že se to povedlo a musím říct, že my jsme téměř 20 let usilovali o převedení tohoto stadionu z ministerstva obrany na ministerstvo vnitra, to znamená do užívání hasičského záchranného sboru. Do té doby jsme sem nemohli investovat ani korunu a přesto jsme se o ten stadion celý léta starali, ale bohužel ten stadion vypadal tak, jak vypadal, to znamená, byla to jenom údržba bez financí. Součástí první etapy bylo vybudování sportovního sektoru s umělým povrchem, který tvoří atletický ovál o délce 400 metrů, atletická rovinka a především cvičná věž s rozběhovou dráhou. Tak my jsme chtěli, aby zapadla stavba tady na ten pozemek krásný, který je lemovaný stromy a je nedaleko stavby od pana architekta Josefa Gočára, tady od té kožilovské školy, dnes strojní průmyslovky, která je vlastně pojedaná v tom cihlovém stylu. Na financování rekonstrukce v celkové hodnotě přesahující 20 milionů korun se podílejí stát, Královéhradecký kraj i město Hradec Králové. My podporujeme obecně dobrovolné hasiče a já jako předseda Bezpečnostní rady kraje samozřejmě mám zájem na tom, aby složky IZS, do kterých já počítám i dobrovolné hasiče, tak aby v kraji velmi fungovaly. A tohle to je podle mě vyjádření i ocenění práce dobrovolných hasičů za celý ty desítky let zpátky. Oni dneska tady dostávají stadion, který je jenom pro ně, který je v rámci České republiky, bych řekl, unikátní. Protože už se spolupracujeme dlouhodobě s hasičským záchranným sborem tady v Hradci Králové, má tady hasičský sport velkou tradici. Ten stadion je ojedinělý, podobný je v Ostravě a myslím si, že když se nám podaří dobudovat ještě zázemí jako šatny a tribuny zase společnou investicí s ministerstvem vnitra a s krajem, že tady vznikne stánek, který může hostit evropské setkání, mezinárodní zápasy nebo mezinárodní setkání v tom hasičském sportu a že to pro Hradec Králové bude zase takový přínos. V letošním roce hasičský záchranný sbor Královéhradeckého kraje předpokládá zahájení výstavby druhé etapy. Během ní bude postaven objekt, kde budou umístěny šatny, umývárny, toalety pro sportovce a další související prostory. Areál už začnou hasiči brzo využívat.